Ahoj, já vás tady všechny zdravím u toho dnešního povídání. Dneska jsem tady se svojí klientkou Luckou. Ahoj, Lucko. Ahoj. A Lucka je tady dneska proto, že od letošního března vlastně procházela programem Metabolic Balance v rámci individuální spolupráce. A má tak za sebou úspěšně 3 měsíce. No a já bych vám dnes ráda zprostředkovala ten její příběh, protože jsem přesvědčená, že může být opravdu hezkou inspirací pro spoustu dalších žen, které prostě řeší třeba podobné problémy, jako řešila Lucka. Takže ještě jednou tě tady vítám. A možná se, Lucko, vrátíme úplně na začátek, ještě před to, než si program Metabolic Balance vůbec zaznamenala a než si se s ním vlastně setkala. Takže pojďme se teď přenést třeba na ten úplný začátek a zkus mi povědět, co vlastně vedlo k tomu, že si potřebovala tohle téma řešit. To tě k tomu přitáhlo. Protože já vím, že ten tvůj příběh je delší, netýkal se jenom tebe, takže můžeš třeba začít takhle i z hlouby a pak se třeba přesunout k sobě. Moc ráda. Ještě jednou zdravím všechny ženy, pro které dnes mluvíme. Já jsem začala, protože moje dcera měla dlouhodobě problém s hubnutím. Hodně jí přibývala váha. V rodině to úplně jako nemáme tyhle dispozice, ale ona je holt někde nabrala a hodně to trápilo, protože jí bylo čerstvých 18, 19 a to je takový ten věk, kdy se člověk chce seznámit a randit a jí to teda hodně sráželo sebevědomí. Takže jsme našli nějakou dietu, poradce na hubnutí, takže to bylo přímo, že jsme to zaplatili, byl sestaven jídelníček a vůbec to za půl roku nehnulo s ničím. Měla asi jenom o půl kila míň a výsledky vlastně byly spíš horší, vždycky jsme byli v červených polích, když jsme šli na kontrolu. Takže mi bylo hodně líto, protože byla dost zoufalá, dost se snažila, společně jsme vařili přesně podle toho. Takže jsme to opustili a vlastně přes mého manžela jsem se dostala k Báře a tam teda jsme se setkali, poradili a nastoupili na program Metabolic Balance a to bylo úplně prostě o něčem jiným. Já tam to možná někomu pomáhá, ale já tomu vůbec nemůžu věřit, že tohle funguje tak moc a dobře, protože Natálka si velmi rychle zvykla na tu úpravu stravy, vlastně to vůbec nezatěžovalo, mě nezatěžovalo jí s tím pomáhat a abych jí podpořila, tak jsem v podstatě jedla podobně jako ona a akorát jsem si to nevážila a mě ty věci všechny hodně chutnaly, takže jsme objevili spoustu úžasných receptů, oblíbenýma třeba s krevetama na pánvičce, jenom tak s citronem zakapat a zeleninou, na ten si pamatuju a vařím si ho doteď. A Natálka opravdu zhubla nějakých 10-12 kilo, co bylo potřeba a strašně moc jí to prospělo. Sebevědomí určitě i zdraví, to jsme teda tenkrát tolik neřešili, ale myslím si, že to jde určitě ruku v ruce, o tom není pochyb. A já jsem vlastně, takže to byl ten prapůvod, kdy jsem viděla, že to funguje a že to vlastně vůbec není obtížný, jako prostě nějak s tím pracovat a že to vlastně není dieta hladovějící nebo cokoliv, co by to mohlo takhle naznačovat, ale dieta, která jenom je prostě nějakou změnou jídelníčku, která může být úplně v pohodě trvalá. A nijak mě to neomezovalo, už když jsem to vlastně držela s ní, neměla jsem vlastně potřebu vybočovat už tehdy, byť jsem tu ten metabolik vůbec nedržela. No a potom jsem začala mít já jako zdravotní potíže asi s přibývajícím věkem. Mně je 48, takže se nabízí, že už prostě se blížím do věku, kdy hormony si dělají, co chtějí. A začaly mi hodně otýkat ruce, tělo, celkově jsem se cítila hodně špatně.
I třeba těžko od žaludku a začala se přibývat na váze nad svůj průměr plus minus vždycky 3 kila, jakože 6 kilo, 8 kilo, až vlastně 10 kilo a jedla jsem pořád stejně. A opravdu jsem se cítila hodně špatně. Do toho jsem měla diagnostikovanou artrózu kloubů rukou. Hodně mě to bolelo i v noci, nemohla jsem s tím spát a říkala jsem si tak kruciš a dost. No a vzpomněla jsem si na báru a říkám si, to musím zkusit. Prostě to musím zkusit, protože se nehodlám smířit s tím, že už každou noc budu se budit bolestí, že mě bolí klouby a že jsem oteklá a že měním šatník o dvě konfekční velikosti. No takže takhle jsme, tohle byla ta historie, proč jsem se vlastně k tomu uchýlila, Báru oslovila, domluvili jsme se teda na tom, že do programu vstoupím a domluvili jsme se na konzultacích, tím, že už jsem to znala od Natálky, tak vlastně jsme si mohli dát těch konzultací třeba méně, s tím, že samozřejmě, když bude potřeba víc, tak s Bárou nikdy není problém se domluvit na další radě a na další konzultaci. Tak super, to je krásný vlastně, jak jsi nám tady popsala nejenom tu cestu, jak ses dostala k Metabolic Balance a jak to pomohlo Natálce. Z toho já jsem měla velikou radost, protože tam to zafungovalo opravdu nádherně, ale i zároveň vlastně tu tvojí cestu. A ty máš za sebou teda 3 měsíce. Jaký bylo to tvý konkrétní očekávání, když jsi s tím metabolikem začínala a co byl třeba tvůj konkrétní cíl, co jsi doufala? Já jsem moc doufala, že mi to opravdu pomůže v tom zdraví, v tom pocitu, kdy mi nebylo dobře, že mi prostě bude líp. Já jsem, to jsem ještě nezmiňovala, i poslední, nevím, půl rok v podstatě nespala v kuse. Měla jsem takový to, co hodně mých vrstevníků vlastně říká a pociťuje, že se člověk vzbudí a má pocit, že dostala ránu palicí a vůbec není odpočatej, že vlastně pořád stejně unavený. Tak to jsem hodně doufala, že tyhle ty stavy, aspoň třeba jeden z nich, že se upraví. A opak samozřejmě ta váha, bylo by fajn, kdybych se do svých kalhot vešla zpátky, tak, ale byla až na dalším místě. Primárně teda můj cíl a očekávání bylo zlepšení zdravotního stavu. No a jak to po těch 3 měsících vypadá? To by mě vlastně zajímalo, protože my jsme teď řešili hodně třeba spolu při těch konzultacích aktuálně ty kila, ty centimetry, to, jak se celkově cítíš, ale třeba ty tvý konkrétní věci, pravděpodobně si asi ještě nebyla si nechat vyšetřit stav s tou artrózou nebo něco, plánuješ? To je až, ještě budu určitě, ale až asi za půl roku mám s paní docentkou mít pravidelnou kontrolu. Ale tam nastal jako, já úplně nevěřím na zázraky, ale tohle jako zázrak pro mě byl. Mně, když se to jako stalo, tak to, o čem chci mluvit, tak jsem chvilku vůbec nechápala, co se děje. Já jsem prostě měla tu přípravnou fázi, což jsou 2 dny detox, a pak po 3 dnech, já to mám přímo napsaný v tom svém deníčku, který jsme měli doporučeno, že si máme vlastně vést a psát poznámky, my co držíme metabolik. A já jsem to tam listovala a opravdu 3. den přísné fáze jsem se vzbudila, jednak jsem teda prospala celou noc, cítila jsem se odpočatá, vzbudila jsem se bez budíku a to už potom vytrvalo, ale hlavně jsem se vzbudila a říkám si, tady je něco jinak. Co? A oni ty klouby prostě přestaly bolet. Po 3 dnech přestaly bolet a když jsem se podívala na ty svoje ruce, tak teprve tehdy jsem viděla, jak moc byly oteklí, protože najednou úplně splaskly. Takže to bylo jako úplně nejvíc. To mi vyhrkly slzy a říkala jsem si tak, kdyby nic, tak tohle je pro mě úplně jako dar. A vlastně se splnilo hned na začátku to, co jsem si nejvíc přála, aby to nebolelo. A celkově jsem pak splaskla, postupně se přidávala energie, takový to, co si člověk přeje. A vlastně to tak nějak ví, že když se neucpává prostě potravinama, které pro jeho tělo dobrý nejsou, jenom mu třeba chutnají, tak to tělo má mnohem víc energie a je čerstvější, je odpočatější. Já mám takovou mimochodem aplikaci zdraví nebo něco, nějaký vážení v mobilu. A můj metabolický věk už je teďko 43 let.
Takže... Což je jako hezký, můžu tomu věřit, nemusím, ale pocitově vlastně to tak i mám. A to je teda, to je úžasný. Tam je skvělý vlastně, že ta strava, tak jak je koncipovaná v tom jídelním plánu Metabolic Balance, tak je silně protizánětlivá. A proto vlastně, já bych řekla, že to není zázrak, já bych řekla, možná zázrak je to, jak se to projevilo rychle u tebe, jo? Protože většinou ti lidé mývají tyhle ty pocity po prvních třeba 3-4 týdnech a jestli to šlo takhle rychle, tak už to tělo asi čekalo úplně na to, jak na smilování boží, ale ona, jak je silně protizánětlivá, tak vlastně snižuje ty zánětlivý parametry v těle a proto jsou i nižší ty bolesti. Ty bolesti se mírní, až třeba zmizí úplně. My jsme spolu ještě vlastně řešili ten test na omega 6, omega 3, který vlastně potvrdil, že jo, že tam je někde ten zánět skrytý, se nám ještě to trošku víc popracovat. Tam to zapadne do té skládačky. Každopádně ta strava je absolutní základ a já mám obrovskou radost, že ti to takhle pomohlo. Ty jsi zhubla, kolik jsi zhubla? 6? Já jsem, ne, víc. Já tady mám tu tabulku před očima a já jsem šla z 62 kil a vážím 54, což je moje taková jako obvyklá minus váha, takže 8 kilo, no. Krásných 8 kilo za 3 měsíce a to jenom, aby ženy věděly, jak vypadáš. Lucka nikdy nebyla, jako že by měla nadváhu, vždycky vypadala jako normálně stavěná, že jo? Takže u typu těch žen to potom to hubnutí vypadá jako, že 8 kilo je málo, ale není právě, protože tam jde hlavně ten tuk všechen. Tak když my si spočteme, kolik je 8 kilo kostek másla, tuku, teda, tak to je, na co z toho těla odejde. A já jsem hlavně víc ani nechtěla, to byl můj cíl, já už potom bych se cítila jako vyhublé a to nebylo jako potřeba. Takže já jsem takhle úplně spokojená. Pojďme se teď podívat, jak jsi byla spokojená třeba s tou mojí podporou v rámci průběhu Metabolic Balance. My máme vždycky vlastně s klienty v rámci té individuální spolupráce určitý počet těch individuálních konzultací. S Luckou to bylo formou videohovorů online a ty probíhají většinou tak po 3-4 týdnech. K tomu pak je k dispozici i takový SOS, WhatsApp chat, když je třeba řešit třeba nějaký rychlý dotazy, přístupy do uzavřený členský sekce, další věc, co tam je, tak jak bys třeba popsala ostatním, kdo nás poslouchají, jak ti vyhovovala tahle ta spolupráce? Absolutně dostačující. Vždycky jsem měla pocit, že nespěcháme, že Bár takový můj psycholog, že to všechno probereme ze všech stran a komplexně, to se mi líbí, že to je... ta podpora, že mám pocit, že jde z velké šíře, protože Bára nikdy podle mě neustrne na tom, že by jí bylo to vědění, který už ve svý hlavě má dost, ale pořád vlastně se pídí a zkoumá dál, takže já to z toho jsem hodně vnímala a bylo mi to hodně sympatický a vlastně mi to dává ještě jako tu víru, tu důvěru v to, o čem se bavíme, o tom programu a každý to setkání bylo, jak bylo potřeba a vždycky jsem všechno přehledně prostě pochopila, všechno jsme si dovysvětlili. Já jsem ten start měla samozřejmě lehčí o to, že už jsem to prošla s tou Natálkou, takže spoustu věcí mi bylo i jasných, ale ta podpora je, že jo, takhle online, k tomu má každý ten individuální plán, který si vytiskne, takže a ještě podpora na Facebooku, na těch stránkách, to znamená, že se v tom každý úplně v pohodě přehledně vyzná a to je pohoda. Proč já se na to ptám? Ptám se na to, že třeba v poslední době se setkávám s tím, že mě oslovují ženy, které říkají, já chci jenom jídelní plán, ale nechci k tomu konzultace, nechci k tomu tu podporu. A já vždycky se snažím vysvětlit, že ten prvopočátek, ta představa toho, že dostanu jídelní plán a budu úplně v pohodě všechno zvládat, tak může být prostě přijít velké překvapení nepříjemné, protože tam přijdou situace, kdy tělo reaguje jiným způsobem, než já očekávám, kdy potřebuju poradit, když je mi blbě, když mi nesedí tyhle potraviny nebo tamhle ty. Tak říkám, holky, rozmyslete si to. Je opravdu... mít někoho po ruce, protože na té cestě, kterou půjdete, tak je spoustu překážek, vždycky se objeví. A když se nemáš koho zeptat,
tak máš velký riziko, že z toho vypadneš nebo to zložíš a řekneš, že to nefunguje. Přitom stačí, že jo, jenom trošku udělat nějaké změny, dopočítat něco, udělat třeba tu jinou večeři, aby šly ty kila dolů, přepočítat tam ty gramáže, poměry bílkovin, sacharidů, tuku a ono to začne fungovat. Takže i z tohohle důvodu jsem ptala, jestli ta podpora jako ti dávala smysl. Případně, co bys doporučila ženám, který to zvažují? Dobře, určitě, to mě vůbec nenapadlo, že by někdo zvažoval jenom plán, protože já za sebe absolutně doporučuji aspoň ten minimální počet konzultací, protože přesně to, co říkáš, nastanou tam vždycky věci, které v tom plánu prostě nenajdete. Nastane tam to, že se vám váha třeba zastaví a je potřeba se zeptat a zjistit, dopídit se, proč to tak je. Mně se to tam v jednu chvíli stalo a vím, že si mi poradila na večeře upravit poměr gramáže zelenina bílkovina a pak to udělalo a bylo to dole. Jo? A zjistili jsme, že jsem prostě ten typ, který mu to takhle vyhovuje, ale to jsou věci, které už v tom plánu teď možná neříkám pravdu, ale nevím, jestli to tam třeba tohle je, tahle možnost. Není, protože tam se vlastně jedná o individuální reakce těla na danou změnu, který není možný predikovat. Mm-hmm. Každý to tělo, ten plán je super, ale každý to tělo bude reagovat jinak, protože máme jiný mindset, jinak přistupujeme třeba k nějakým problémům, překážkám. V jiném stavu to tělo začíná a může se tam odehrát cokoliv. I to, že třeba dostanu jenom chřipku blbou, tak už nevím rady, že jo? Co mám dělat? Jak mám teď jíst teda, když jsem nemocná? Nebo když začnu zvracet? Nebo když jdu do nemocnice? Nebo když jedu na dovolenou? Takže těch věcí se tam může objevit spoustu a proto říkám vlastně žádný učený z nebe nespad a je dobrý mít někoho za zadkem, kdo poradí a hlavně vidí třeba pod tu pokličku, dokáže rozkrýt ty hlubší souvislosti a najít to řešení. Takže takhle. Já jsem to brala vždycky každý to setkání jako úžasnou i morální podporu, protože to, že si člověk o tom povídá, sdílí to, co už zažil, jakýkoliv pocit, jakýkoliv, nevím, nový recept, tak to je hrozně důležitý, protože mě to vždycky jako nakoplo jít tou cestou dál. Ne, že bych ji chtěla opustit, to ani jednou. To jsem s tím vůbec neměla problém, ale přijde mi to skvělý. I jenom teď si třeba vybavuju, že jsem nevěděla, jestli můžu zařadit svoje milované kapary, protože v jídelníčku je nemám. No tak jsem si vždycky prostě napsala tenhle ten seznam dotazů, co můžu, nemůžu. Někdy jsem Báru se snažila ukecat na jahody, to mi neprošlo, ale myslím si, že ta podpora takhle je aspoň na ty 4 setkání, které jsem měla já, je nutná. Určitě doporučuju. Děkuju za tvoje sdílení. Je ještě něco, co bys třeba chtěla říct k tomu programu, co tady nezaznělo? Nezaznělo asi, že jsem se třeba na začátku bála svých chutí. Miluju bílé víno. Miluju určité druhy ovoce, jako třeba ty jahody. Ale ty už teď můžu. Jupí, tak to je novinka. Myslela jsem si, že prostě budu mít ten hlad potom. A čím díl jsem to držela, tím víc mě překvapilo, jak to vůbec nepotřebuju. Sklenku vína, tu jsem si párkrát dala, to jsem taky poctivě přiznala, tyhle ty vidle, které jsem si do toho hodila. Ale ty ostatní potraviny nějak vůbec to tělo si najednou o ně přestane říkat, protože ty chutě se opravdu změní. Mm-hmm. Teď jsem se třeba pohádala, to byla taková perlička, s kamarádem o tom, jestli nepražený, nesolený prostě přírodní mandle ve slupce jsou sladký nebo hořký, nebo žádný. A já jsem prostě říkala, když ty jsou tak sladoučký, samozřejmě nemůžeš si mít žluklý, ale ty jsou přeci tak sladký. Já to nemá žádnou chuť, říkala, tak to ochutnej. No takže to je to ono, že vlastně člověk ty chutě vnímá mnohem ostřeji a je to zážitek potom jíst cokoliv takhle přírodního. A vychutnáš si to mnohem líp, než kdy předtím, že jo? Kdy byly ty chutě otupělý vlastně.
A kdybych se tě měla zeptat, komu bys program třeba Metabolic Balance doporučila, já si myslím, že ono to dost vyplynulo už z toho tvýho povídání, ale pověs ještě na závěr. Já bych to asi doporučila úplně komukoliv, kdo má nějaké nepříjemné pocity ve svém těle, zdraví, ale i psychické, protože když se člověk cítí dobře, prostě všechno to podle mě jde přes tu stravu, tak potom to může pomoct i s nějakým naladěním, aby člověk nebyl v úzkostech, depresích, když je nějak vyladěn vnitřně, tak to určitě si myslím může pomoct i na duši. A, takže asi holky, co dospívají a začínají mít problém s nadváhou, klidně taky hned. Konec konců, když se člověk podívá kolem sebe, tak už i ty děti, to vlastně nevím, jestli můžou být zařazeny do toho programu. Od 8 let je možné sestavit jídelní plán i pro děti. Mm-hmm. Je to na bedrech rodičů samozřejmě a měla jsem poměrně hodně dětí, malých takhle. Mm-hmm. A musím říct, že jsem před ním smekala teda, jo. Protože já sama sebe si neumím představit, že bych třeba v 6. třídě měla dodržovat nějaký režim. Já si sama sebe neumím představit, že bych i v 18. měla dodržovat nějaký režim. Takže vlastně smekám před každým mladým člověkem, který do toho jde a dokáže ty výsledky vlastně mít. Je to úžasný úplně. Tam je dobrý k tomu mít ten svůj podpůrný tým, si myslím, u těch mladších. Určitě. A dobře to zvážit. My jako dospěláci už si za to nějak dokážeme vzít sami. Ale i ta moje dcera, která vlastně byla čerstvě dospělá, tak byla ráda, že jsme v tom spolu. Takže já bych to vlastně doporučila úplně všem v jakýmkoliv věku a úplně upřímně, protože to prostě není jenom dieta. Je to nějaký mindset, nějaký nastavení úplně jinak zdravou cestou a pokud si to člověk vyzkouší a vyhovuje mu to, tak je to úplně skvělý. A určitě si myslím, že by tohle měl zkusit každý, kdo se zaobírá myšlenkou svého zdraví a úpravy váhy a toho, aby jsme tu byli v tom našem úžasném těle co nejdýl. Teď jsi řekla moc hezky. Je to vlastně vyvážený způsob stravování, který respektuje jedinečnost našeho těla, která může být odlišná u každého. A tady vlastně, když já vím, co a jakým způsobem jíst, tak mám vyhráno na dlouhý roky dopředu a hlavně zasívám semínka toho, že do budoucna se budu taky cítit dobře, budu mít lepší kondici. Tak jo, tak já ti moc děkuju za dnešní sdílení. Krásně o tom vyprávíš, krásně o tom povídáš a my se určitě ještě uvidíme. Takže měj se krásně a děkujeme všem, kdo nás tady posloucháte a třeba zase někdy příště. Měj se hezky, Lucko. Ahoj. Ahoj.